Když napadne sníh, člověku se chce odpočívat. Ale venku začíná boj o přežití. Někteří loví, někteří se schovávají a mnozí to nezvládnou do jara. Zjistěte, co je potřeba k přežití zimy, aniž byste museli vyjít ze svého doupěte. Pásmo skutečně zimních pořadů každou středu od 20 hodin na Viasat Nature.